nastaví Arsány Adam. S devítkou Odnoga Matyáš. A se sedmičkou Samu Láslo. A nyní vám představíme tým Francie. Dámy a pánové, představili jsme vám aktéry druhého semifinále. Yeah!
zila zakončení. Žerebe Kalemano, stal se z toho sporný balón, dojde přezkoumání, které si vyžádala francouzská strana. Zakončení Němarku, nebo dosah Maďarska.
Pražské dvojice srovnáno 6-6. Máme 5 zrovnáno, 10-10.
20. řadě maďarského playera a Francie je opět o krok napřed. 11-10. Svůj chybu za pětí Matyáš Hodoga napravuje. Uklízí svůj smeč mimo dosah Jícovské dvojice. Srovnáno, 11-11. Už třetí servis v řadě. Thank you.
Výpětý konec prvního setu má na sebou. Maďarský hráč každý smeč. Tam se jeli ráma 14-12. A ujímá se vedení toto semifinále duelu 21-25. Thank you.
skok Francie z jejího pohledu 3-1. Let's go.
poslední výměna a smeč německého hráče do zámezí. Francouzská se stala vždycká boje na 5 na zoubodový rozdíl 6-4. Podává Jeremy got Merlin.
podstatě